Jmenuji se Jára Síka, jsem fotograf, který běhá po horách, fotí freeride, ski alp, horský kola a když se děje cokoliv okolo, tak si to k tomu taky vyfotím. Nějaký portréty, lifestyle, outdoorové věci prostě. Já jsem vlastně na horách vyrostl od malička, buď to bylo bez foťáku, nebo když jsem začal už po těch letech fotit, tak ono to vlastně bylo vedlejší produkt, mít sebou ten foťák. Járu jsem potkal poprvé, když jsem natáčel nějakou reklamu, on tam fotil a byl tam vlastně jako jediný rozumný člověk na place. Je to prostě hodný člověk, to je za mě jako to hlavní. Já jsem fotil s x lidma nebo řešil x nějakých takovýchhle věcí a u Járy si cítíš, že jdeš jakoby na kopec s kámošem. Například tady v Japonsku vymyslí, prostě řekne, kde máme jet, kudy máme jet. Jako má velký přehled tady v tom prostoru o ježdění, o tom, kde jezdit, jak jezdit. On jenom občas řekne, tady se postav, počkej, OK, a jdeme a vlastně jenom lyžujeme, děláme věci, které nás baví a u toho vzniknou prostě parádní fotky. Což za mě jako je definice Járy a definice dobrýho fotografa. はい、それでは私はこのヤラさんっていう方をとても尊敬してますし私と近い性格なのが非常にフレンドリーで明るい性格なので人間としてもすごく好きな人物です。もちろん写真家としても素晴らしい方だと思います。Je docela dobrý jako food guy. Já mám vlastně obrovský štěstí, že moje oba dva největší koníčky, které jsem vždycky dělal a baví mě, se tak nějak vlastně přesunuli na tu úroveň toho, že mě to může živit a nemusím chodit do práce. To si myslím, že je jedna z nejdůležitějších věcí. K focení jsem se poprvé dostal tak, že jsem si urval vazy v koleni. Myslím si, že už fotím nějaký 17 let možná, něco takového. Po nějakých těch letech focení se mi ozvala Romča, jestli bych nechtěl fotit na Fujifilm, tak jsem říkal, že bych to určitě rád vyzkoušel, jenže přišla s tím, že bych měl fotit na X100, která v té době vlastně neuměla zaostřit pořádně ani na portrét. To byla docela sranda, když fotíš lidi, co kolem tebe lítají od 50 kiláků v hodině na čemkoliv. Teď je to 10 let, co jsem Fujifilm ambasador a jsem neskutečně vděčný a šťastný, že mám tu šanci, že se mě tam furt drží a že to funguje jako rodina. Pro mě je prostě foťák lopata. Jako já k tomu nemám vztah. Já potřebuji věc, kterou můžeš vyhnout mezi věci, může se do ní prášit. Stalo se mi, že prostě mi spadl z ruky a spadl do sněhu bez objektivu, byl plný sněhu. Vyfoukal jsem to, vytřel jsem to hadříkem na brejle a jelo se dál. Teď jsem zakotvený na XH2S, to je podle mě kladivo na moji práci. Je to malý, lehký a hlavně to prostě musí vydržet tady to hulvácký zacházení, který já prostě mám, je to tak, ale aspoň vím, že ty věci vydržím. Když fotím v zimě, tak tam jako není možnost si sebou tahat záložní druhý tělo. Mám XT5, kdyby se prostě nějakým způsobem pokazilo XH2S, ale netahám to sebou, většinou chodím jenom s jedním objektivem, protože ten foťák je hozený normálně v báglu s lavinovou výbavou, s tím, co tahám, prostě tam není místo na to. A nemůžeš tam dávat takovou tu kapsičku, kam si strkáš tělo, musíš to prostě švihnout dovnitř a věřit, že se to nerozbije. No. A tak to je. Většinou nenosím ani 2 skla, 70-200, jinak 24-70 a s tím si v zimě já naprosto vystačím. Záleží, jestli jde vidět, nejde vidět. To jsou ty důležité věci. No. 90% toho času, který já trávím na horách, tak je tak, že prostě chodíme na pásech, musíš dát třeba 1500, 2000 výškových, aby si pro tu fotku došel.
A ono to taky není sranda se zbalit. Potřebuješ vodu, jídlo, náhradní věci, teplou bundu, lavinovou výbavu, že jo? Potřebuješ lopatu, potřebuješ sondu. Funguje to z toho důvodu, že prostě Jarin se umí pohybovat v horách, ví jak používat lavinovou výbavu a prostě když jsme na tom svahu, tak mu prostě věřím, že se zachová tak, aby prostě neohrožil bezpečnost svojí ani té skupiny. Kolikrát prostě jdeme 5 hodin, 4 hodiny někam na kopec a nevíš vlastně, jestli to dopadne nebo ne, foukne, přijde mrak. To, že je nějaká předpověď, to je sice hezký, ale na těch horách se to mění tak rychle, že kolikrát se prostě musíš obrátit a jít domů. Takže to je občas taky ta realita, že prostě někde jdeme jako na kopec a snažíme se tam vymyslet něco, ale občas toho nic není. A občas se zase zadaří, že jako z ničeho upleteme bič, takže vlastně člověk dost často neví, co z toho ve finále vznikne. To focení je až jako druhořadý. Tam opravdu jde o tu bezpečnost. Jo. To je, když tě veme lavina, nedej bože, když si někdo zlomí nohu, tak prostě tam ti nikdo nepomůže. My si musíme pomoct sami. Ještě třeba 5 let zpátky jsme se rozhodli, že nafotíme pěknou fotku vody, prostě lyžař jede přímo na pláž. A Jarin tam byl připravený prostě s dlouhým sklem a já jsem se tam někde prostě snažil jako namotat přesně do toho svahu, který mě on řekl. A vlastně to pak celý skončilo tím, že jsem tam někde po ledovým prostě 45 stupňovým svahu jako někde lezl na tu fotku. Říkal jsem Jarinovi prostě, hele, koukej na mě tím dlouhým sklem, tyjo, když prostě sletím dolů, tak abys to aspoň řekl doma. A vlastně z toho nebylo vůbec nic. Jo. Nejdůležitější je ta naše bezpečnost. Vědět, odkud kam fouká, vědět, kde svítilo sluníčko, jaký byly podmínky předtím. A tohle moc lidí neví, ale tohle je jako 80% toho, co je to gro mojí práce. Zůstat v bezpečí. A tam je nejdůležitější, že prostě vím, že se na ní můžu spolehnout, že prostě respektuje tu horu, nenajíždí prostě na nějaký místa na té hoře, které by třeba mohly být nebezpečný a tak. Takže myslím si, že to, že se v něm snoubí, to, že je jako dobrý fotograf a zároveň prostě se věnuje tomu snowboardingu a chodí do hor, tak tady ty 2 věci, když propojí, tak to dělá ten výsledek. Já jsem studoval záchranáře a nějaký průsery už se nám staly a to řešení díky těm zkušenostem, které máme, tak se nám podařilo parádně udělat, i když si někdo třeba udělal koleno nebo ho vzala lavina. Samozřejmě, že se to stalo. Naštěstí se nestalo nic fatálního, ale je důležité vědět, jak těm lidem pomoct. A i proto si myslím, že se mnou rádi ti kluci fotí a věří mi. Tuhle fotku jsme udělali s Davem, je to fotka z Japonska, kdy jsme byli lyžovat na jedné hoře a dole jsme viděli vycházet takový dým, tak jsme se šli rychle mrknout, co to je, a našli jsme onsen, což je vlastně přírodní vyvěrající pramen do takovéhohle jezírka. Ale napadlo nás nic lepšího, než prostě do něj sjet, no. Takhle vznikla ta fotka. Pak doplavek, hop tam, pivo, bylo hotovo. この写真ですが、私の大好きな写真のうちの一つです。彼が撮った写真の中の一つです。これは数年前ですが、ニセコの地元紙の方で大賞グランプリを獲得した賞です。非常に綺麗な景色とスキーとそれと自然、こういったものが全部この中に含まれている素敵な写真だと思っております。これからもヤラさんには素敵なスキーの写真、ニセコの写真を撮っていただいて、このゲストハウスをヤラさんの写真でいっぱいにしたいというふうに思っております。頑張ってください。以上です。A tahle fotka je z letošního roku na bariérách, kde jsme se potkali
s klukama, profíkama, s Jonakangasem, kteří tam jezdili, tak jsme vyskočili z auta, kluci tam točili video, já jsem do toho udělal pár fotek. Bylo, sedli jsme do auta a jeli jsme dál. Tahle fotka vznikla s Michalem Oseninem v Kanadě, v Rogers Passu v Britské Kolumbii, kdy jsme jednou jeli sjet jeden kopec a všimli jsme si naproti těchto spajn. Dvakrát jsme se na ně šli kouknout, dvakrát jsme to museli otočit, protože nešlo vidět, nebyla podmínka, což je docela blbý, když tam jdeš 3 hoďky. Ale po třetí nám to už vyšlo na jarní podmínku, museli jsme stát v 5 ráno, valili jsme tam, Osel vyběh nahoru, já na protější kopec a Osel to sjel, já jsem to cvakl, vyšlo to na krásnou první. A cestou dolů už jsme slyšeli v údolí 2 rány, kdy spadly 2 laviny a jedna z nich spadla zrovna místem, kam jsme šli nahoru. Nás by asi jako netrefila, ale zarovnala potok třeba do 8 metrový výšky.